5 seriálů, který neznáte, ale budete milovat. Part asi 435. Nebudu zase vůbec zdržovat, jdeme rovnou na to. První seriál, který neznáte, ale budete milovat, se jmenuje Skins. Kdybych to měl popsat jednou větou, tak jsou to vlastně originální Misfits bez těch všech superschopností. Je to seriál o partě teenagerů, kteří chodí na střední školu a mají život tak trošku v prdeli. Jde jim vlastně jenom o sex, o drogy, pořádně si užít každou party a mít na té svojí střední škole co možná největší status. Je to seriál z roku 2007, to mě vlastně bylo 12, když jsem na to začal koukat a musím říct, že to dost ovlivnilo to, jak na ten svět koukám a dost mi to předalo. Druhý seriál, který neznáte, ale budete milovat, se jmenuje House of Cards. I když je to seriál o politice v Americe, tak vám můžu slíbit, že i kdybyste neviděli o politikách vůbec nic, jako já, tak si celou tu jízdu užijete a budete hltat každý díl. Minimálně ty dvě, možná i tři první série jsou něco, co je tak neskutečně geniálně napsanýho, tak skvěle zahranýho a tak skoro i nepříjemně reálnýho, že House of Cards se na tomhletom seznamu prostě muselo objevit. Navíc v hlavní roli je Kevin Spacey, který sice předved neskutečně moc dobrých výkonů, ale přijde mi, že tady ta role mu byla fakt psaná na míru. Třetí seriál, který neznáte, ale budete milovat, je zase trošku z jiného soudku, z toho komediálního. Jmenuje se Zlatá 70. a je to seriál o teenagerech v Americe ze 70. let. Tahle show je plná kultovních momentů, hodně parodovaných situací, které díky tomu, že tohle to uvidíte, pak poznáte i v těch dalších filmech. Ale hlavně má v sobě spoustu srdce a je dost nakloněná právě tomu teenagerovskému přemýšlení. Navíc Ashton Kutcher a Mila Kunis tady v tomhle seriálu hrajou pár, což je ve výsledku hrozně romantický, jelikož teďko jsou spolu ženatý a Mila Kunis se nechala slyšet, že právě její první pusa byla v tomhle seriálu a byla právě s Ashtonem. Čtvrtý seriál, který vás bude bavit, jsem vzal tady od vás z komentářů. Na základě toho jsem se na něj kouknul a po první sérii musím říct, že to rozhodně stojí za to. Tenhle seriál se jmenuje Good Omens a hraje v něm David Tennant a Michael Sheen. Jejich společná chemie v tomhletom seriálu je už sám o sobě hodnotný důvod na to, abyste se na něj podívali. Je to trošku jiný pohled na to, jak vlastně funguje náboženství, co jsou to andělé, co jsou to démoni a co tady na tomhle světě mají každý z nich za důvod a jak to vlastně je ze zhora i ze zdola od těch jejich šéfů kontrolovaný. Je to příjemná oddechovka a takový ideální seriál do tohohle podzimního počasí. Ale když jsme u Davida Tennanta, tak si prostě už nedokážu taky odpustit, abych tady nezmínil seriál, který ovlivnil můj život asi největším způsobem. Jelikož seriál Doctor Who prostě milujete anebo nesnášíte. A když ho milujete, tak jste možná ve větších problémech, než kdybyste ho nesnášeli. Jelikož tenhle ten seriál je vysílaný už od roku 1963 a je díky tomu nejdýl vysílaný sci-fi seriálem, který kdy byl. Premisa toho je, že existuje doktor, který má stroj času TARDIS, která může ve vesmíru letět kamkoliv se mu zachce, kdykoliv se mu zachce. Díky tomu se dostává do spousty vtipných, zábavných, záhadných, ale i takových srdcervoucích situací, který vy jako divák budete hltat naprosto každým soustem. Krása tohohle pořadu je ještě navíc v tom, že když ten doktor zemře, tak vlastně nezemře, ale jenom se regeneruje do dalšího těla. Tím pádem tenhle seriál může být udržovaný tak dlouhý léta a vždycky se můžete těšit na dalšího představitele nebo představitelku, která tuhle tu roli převezme po té starší generaci. Asi jako u spousty fanoušků doktora Who, tak David Tennant je dost možná asi můj nejulbinější doktor. A to, co tam předvádí a to, s jakou láskou vidíte, že tu roli hraje a tu roli si užívá, je něco, díky čemu se i vy sami budete smát u té obrazovky. Nebudu lhát, určitě ještě teďko v tom, jak máme to CGI, máme ty efekty a je to všechno daleko lepší, bude trošku těžší se dostat přes ty první série nebo přes ty první díly. Každopádně, když vás chytne ten nápad a to, co ten seriál představuje, tak vám můžu slíbit, že nebudete další měsíc dělat nic jiného, než koukat na doktora Who. V době, kdy jsem ho sledoval já, tak měli ještě obrovský hype seriály typu Supernatural, Sherlock a Doctor Who. Tahle skupina si říkala Super Whoolock. A mě by docela zajímalo, jestli mezi váma je někdo, kdo byl taky součástí tohohle a kdo ten Tumblr projížděl stejně tak jako já. Tohle je 5 seriálů, který neznáte, ale budete je milovat. Vy mi do komentářů napište, na jaký jsem tady zapomněl, nebo který byste chtěli, aby se ukázal v dalším díle. Jako vždycky, hoďte like, follow a vidíme se příště.